jinam a uvidíme, co udělá, jo? Poběží za bíka. Ten pes ho ruší. Ticho. No, to je pravda. Těžký. Ten teď ticho. Jo, tak pojďte kopáčové, lopaty, jo? Kopáč. Pomalu! Pojď sem, Deboro. Máš lopatu? Nemáš. Je tam? Tak, oddělávejte to, se záchranáři vždycká. Jeden. Pořádně. Odvalit. A ten neprovodíte na ně. Tak myslím, je tam.